5, 4, 3, 2, 1, znovu start. Prava, teď, levá, teď, prava, teď, levá, teď. Pěkně, pěkně. Teď, levá, Super. prava, teď, levá, teď. Pěkně, Luboši. Prava, teď, levá, teď, prava, teď, Pěkně, pěkně. levá, teď, prava, levá, levá, prava, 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 levá, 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 Ještě jednou. prava, Vyběžte! Dělej, Lenka! Dělej, ty máš tu druhou! Tady ty jsi šel dopředu! Ježiši, ty máš tohle! Ježiš, na! Ježiš, máte mít za těma šprucema, ty vaše nohy! Jedem! Drž se, Marku, levá! Já ti budu říkat, ty nehlídej ten konec vůbec, čup! Jděte k sobě a jděte! Čup! Prava! Teď! Ježiši! Levá! Dělej! Štěpáne! Prava! Zvedni pravou, Pinokio! Zvedni pravou! Kurva, zvedni tu pravou! Dělej! Prava! Ježiši! Zvedněte nohu! Levá! Já na to letos seriózně nebudu prožívat. Teď levá! Teď pěkně! Prava! Teď! Levá! Teď! Levá! Teď! Pojď, Lenko, prosím. Držte se aspoň na tom, šipa! Prava! Víte, která je prava! Dělej! Prava je takhle! Teď! Dělej!
Štěpáne, drž se na tom! Dělej! Levo, ještě! Konec! Hej, dobře! Levá, Levá! pravá, pravá, Levá! pravá, Nepadejte! levá, Levá! pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, Já šel do kolen. levá, Ještě prava. Dobrý. Teď to vemte zpátky. No je to vemte prostě.